kolegy a slavní lidi a já si myslím, nebo takhle, já mám prostě na to jiný názor. Já svůj hudbu můžu dělat jenom díky vám. A díky tomu, že chodíte na naše koncerty, že posloucháte naši hudbu, jenom díky vám. Takže vy, prosím, jste pro mě nejdůležitější a prosím, stejte se k motry dnešního večera. Včera jsme ho pokřtili v Ostravě a dneska prosím s vámi v Olomouci. A my jsme mali oprýmo!